Tatino. No poď. Nemôžeš ju držať, ona keď už stojí, tak ju musíš pustiť a ona pôjde. No choď. A tata, čo má tata? Prstienok má na ručičke. Tak, a pusti ju. Podle záznamu ten kluk je něco Ale tak sa. špatného. Ona musela stať a ona musí sama ísť. Tohle je 12 let starý. Ešte raz, krásne. No poď ešte raz. A čo má tata? Čo má tata? Vodičku má. Poď. Vodičku má tata. Poď. Poď. Sa háže. A o čem jsem mluvil? Poď za Dva maminou. pacienti se dvěma společnými Ty symptomy. krásne. No Tam je ešte raz. bicyklik, no a tatinovi. 70-letou ženu, která měla zcela stejný sled Už to je přístup. dobre na Tak tú ponožku jej vyzvi. A dáme dole ponoštičky a ponoštičky dáme dole. Pančičky popravíme rýchlo. Ten kluk má první dva. Ester trvalo hodinu a 20 minut, než přešla na cest. Výborne. A méně než den, než došla k A tata, čo má A tohle tata? všechno jenom proto, že ten Čo kluk má má tata? krvavý průjem. Jen ho bolí břicho. Kdyby byl důvod věřit, že je to něco horšího, Kadiová by tu už byla. Kolonoskopie. Krásne. Ešte za mamou? Buďte tak laskaví a kus mi sem vemte. Chci udělat test na Erdheimchester. Na nemoc, která se kdyby rodina Ester tenkrát nebyla. A tatino, čo má tata? No, poď ešte. Ešte za tatinkom raz. Poď, tak. Za mamou? Mama má ponoštičky. A kórházak okos döntéseinek segítője, a KSZ egészségügyi programja a KSZ gyógyvarást támogatja. Ahoj! A tatinkovi. No poď. A tatino má Az ponoštičky. Algoflex Daj segít, tatovi hogy ponoštičky. ötre Daj mi ráz, ponožku. Daj tatinku. Daj mi és ponožku. ilyenkor rázza a hideg. Izzad, Už sa nekúkaš? Kúkaš na ponožku? fájnak a végtagjai. Az Algoflex gyorsan és hatékonyan csillapítja a lázat, Máš? és A enyhíti a dáme kísérő tatovi, fájdalmat. no? Hop! Algoflex. Tata má Lázra és ponoštičku. fájdalomra. A kockázatokról és a Hoci mellékhatásokról zobral olvass el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg központosan. Výborne. Opa, to je baba. Počkaj. Mamina má ponoštičku. Poď. A tatino má ponoštičku. Tata má. No, tatino má ponoštičku. Oblíbený dramatický seriál. Krásne. Uvidíte důkazy v Dáš novém mamině? světle. Námořní vyšetřovací služba. Že ju držíš, 13. to listopadu na vôbec AXN. nebola v rodine. Dnešní noční show Davida Lettermana. Pustíme až keď svoje zemne. Dáš mamine Show ponožku? Davida Lettermana. Dnes večer na AXN. Nevadí. Bože, takých ešte bude a vrataj s tým, že to bude tvrdšie. Počkaj, čo toto je, aký vlasok prilepený? Ale myslím, že už je unavená. Už je unavená. Doufám, že máš důvod mě nechat Už je čekat. unavená. Potkáme se přes týden. Výborne. Počkaj. Osviežujúci honkový nápoj. To prošvihli? Nevadí, na stránkách AXN najdete AXN Player, kde můžete sledovat celé díly vašich oblíbených seriálů nebo filmů zdarma.